Teď přispěje. Do klobouku. Tak jo. A musíte zamatovat. Tak jdeme na druhou na poslední chvíli. Velký čistič. Protože se jednou přinést slečiny. Tak dál. Vy máte moc pěknou třídu. Určitě byste vítnou, pane profesore, všichni. Ano. Podívejte se, na lavice musí být bývat hlaví, co? Určitě by nikdo nechtěl, aby se s nima stala třeba nějaká nehoda. Co, když si nemyslím ještě, tak se určitě to velmi. Teď se prostě rozumí, stává se. Poslední době hodně Máme tady tím. Mám pro vás nabídku. Ticho. Ticho tam, můžete jít přijmout nebo odmítnout. To je na vás. Ale jestli si myslíte, že naše nabídka jde. Tady přímo od srdce. Tak to se štěvětně plete. Odmítat naše nabídka. Prostě, už budete kon familia, nebo konten familia. Ale když budete s námi, naše ženy umí být štědré. Někteří z vás už vědí. Ale pokud se rozhodnete nepřijmout naše nabídky. Poslouchej, máš rodiče. A určitě bys nechtěla, aby se jim něco zlého stalo. Lidem se stává kdeco. Ulice jsou plné zločinců. Podívejte se, dneska s váma ještě jednáme my, ale zítra už může být třeba on. Říkáme Bernardo. Nejdřív střílí a potom se ptá. Ale máme ho rádi. Patří do rodiny. A víte, na potvrzení tohoto našeho nového přátelství, vzájemně výhodného přátelství, bude stačit, když nám dáte takový malý finanční příspěvek, víte, na chudé děti, sirotky a tak podobně. A co opuštění pejsci? No, já opuštěné pejsci. A tak jen se nestýká, přihoďte nějaký peníze. Kdo je náš kamarád? Kdo není? No, ukažte, kolik se vybralo. Tak, přineste to sem. Tak vidíme.
No, ne, to bylo slabý. To ne, hele. Na to je málo, a krom toho, to by trvalo moc dlouho. Já bych jim radši jenom něco zaspíval. Třeba western. Western, no. Dejte western. Takže zkrátka mluvit. Levo. Kdyby třeba skořil. Třeba. Poslední dobou bývá přece hodně požárů. Ale Don pro vás má nabídku. Výhodnou. Můžete ji přijmout nebo vítnout. Je to jenom na vás. Ale pokud byste se z nějakéhokoliv důvodu rozhodli, nebo naši nabídku. Don pro vás nebude výhodnou. Je to prosté. Budete konfamilia nebo kontrafamilia. Ale pokud chcete být, tak říkajíc, konfamilia, víte, naši lidé umí být štědré. Velmi štědré. Ale pokud ne, pokud s námi nechcete být konfamilia, máš rodiče? Jo. A určitě bys je chtěla. A mám bratranka Jana Dohnálka. Ale bylo smůla. Možná spíše štěstí. Asi bys nebyla ráda, kdyby se mi stala nějaká nehoda. Ale nevěř. Stejně bys přešla jako nebudu. Podívejte se, dneska tady s váma jednám my. Ale zítra, to už pro ně může být telefon. To by nebylo dobrý. Říkáme mu tichej Bernardo. Nejdřív střílí a pak teprve mluví. Ale máme ho rádi, to střílí. Ale víte, na potvrzení našeho přátelství bude stačit jen takový malý finanční příspěvek. Víte, na chudé děti, Na pejsky v útulku. na nemocné, staré, Všechny potřebné. ano, zjistím, pokud je na starostku do potřební chlapé. Protože nestyčáci se podle mě vaší štědrosti bude neštěstí. Davide! Bernardo! Taky
pustíme tam tu možná. A mohli bychom ji prodat možná. Nevím, kolik za ní dají, že bych ji možná propustil. A pak bych ji musela zkoušet. Třeba Western? Western? Co víte, že jste po Western? Tak co teda? Tak je už ale Western. A chcete jít nebo ne? Uděláme hlasování. Kdo chce, abyste si ji nechali? Počkejte, já vás A vyvolám. kdo chce, abyste ji vrátili? Co se hlásili? No tak sice těsně, ale... To víte, už jsme přátelé. A přátelé si přece dělají laskavost. Co? Hrajte! My totiž dáváme jenom nabídky, které nejdou. Je to prosté. Budete konfamilia, anebo kontrafamilia. Ale pokud budete s námi, naše dědy umí být štědré. Nicméně, pokud byste přes naši neskonalou štědrost chtěli odmítnout obou straně výhodnou nabídku, a určitě by se jim stala nějaká nehoda. Něco špatného. Ale když budete konfamíli, my vás ochráníme. Nic takového se vám nemůže stát. Prostě podívejte se, je to jednoduché. Dneska tady s vámi jednáme, ještě my, ale zítra může být klidně tady kolega. A to by nebylo. To ne. Říkají mu tichej Bernardo. A pak teprve mluví. Ale máme ho rádi, protože patří do rodiny. Tak. Ale na stvrzení tohohle našeho nově vzniklého přátelství, které jsme právě uzavřeli, nám bude stačit takový malinký finanční příspěvek, víte, pro rodinu, na sirotky. Nebojte, že to skončí v těch správných kapsách. Je propostřebné. Prosím, přispějte. Nestýte. Vaši štědrost podmiňuje. Můžeš nasledovat? Jak jsme říct? Pánové, jak to vypadá? Nevím, jak to si budete chtít. Máte
si nechávám jenom pro sebe. Pravda. Za druhý, to by trvalo moc času. A za třetí, na to se nevybralo dost. Takže, no, možná... Zaspívat? Jo, něco naspívejte, co umíte. Něco moc umíte. Hlasování, jestli když jste teď vaši přátelé, jestli chcete zpátky tady spolužačku. Ne. Tak Vy máte moc pěknou třídu, pane profesore. Určitě byste nechtěla, aby se s ní něco stalo. Něco nemilé. Nehoda. Víte? Třeba ty lavice. Celá hoslaví. Nebylo by dobrý, že se něco stalo. Nějaká nehoda. Poslední dobou bylo hodně požádů. ale Don pro vás má nabídku. Můžete jít přímo, nebo odmítnout, je to jenom na vás. Nicméně, kdybyste se z jakéhokoliv důvodu rozhodli naši neskonale štědrou oboustranně výhodnou nabídku odmítnout, Don to nebude brát jako projev vašeho přátelství a vděku. Je to zcela jednoduché. Buď budete konfamilia, anebo kontrafamilia. Ale pokud budete s námi, měl by to jednu výhodu. Naše ženy umí být štědré. Velmi štědré. Nicméně, pokud i přes naši štědrost stále nechcete přistoupit na oboustranně výhodné přátelství, tak třeba máš rodiče a máš je ráda. Asi bys nechtěla, aby se jim něco stalo, že ne? Nějaká nehoda. To víš, ulice jsou plné zločinců. Nebo třeba bratrovi. To byla v skutku nemilá. Podívejte, dneska tady s vámi jednáme, ještě my, ale příště to může být třeba tady kolega. A to by nebylo dobrý. Říká mu tichý Bernardo, nejdřív střílí a pak se teprve ptá. Ale máme ho rádi, že patří do rodiny. Tak, ale víte, tohle naše čerstvě uzavřené přátelství stačí stvrdit takovým malým finančním darem. Nemusí to být nic zásadního. Pani profesorko, vážení žáci, Don vás všechny pozdravuje. Prý máte moc pěknou třídu. Určitě byste nechtěli, aby se s ní něco stalo. Něco nemilé. Víte, třeba ty lavice, celá hořlavý matroš. Víte, nebyl by pěkný, že se tady stala nějaká Požár. třeba. V poslední době prý to Požáru. Vážně? Říká se to? No, ale John pro vás má takovou menší nabídku. Můžete ji přijmout nebo odmítnout. je to jenom na vás. Ale vězte, že pokud odmítnete Donovu nabídku, vystavíte se tím jeho nepřítel. Don vás pak nebude mít za své přátelé. Je to zcela prosté. Buď budete konfamilia, anebo kontrafamilia. Tak, ale když byste chtěli být konfamilia, bude to mít i své výhody. Víte, naše ženy umějí být štědré. Velmi štědré. Ale i kdyby přes naši maximální štědrost jste se rozhodli, že nechcete uzavřít oboustranní výhodné přátelství s naší Donou. Tak třeba ty. Máš rodiče. A máš je. A určitě bys nechtěla, aby se jim stalo něco zlého. To víš, dnešní ulice jsou plné zločinců. Mohl by se třeba stát nějaký incident. Nešťastná náhoda.
Podívejte se, tak dneska tady s váma jednáme ještě my. A zítra by to mohl být třeba on. A to by nebylo dobrý. To ne. To ne. Říkáme mu tichý Bernardo, protože nejdřív střílí a potom teprve mluví. Ale máme ho rádi. Patří do rodiny. Ale víte, na stvrzení tohohle našeho nového přátelství nám bude stačit taková maličkost. Takový menší finanční obnos, který jak si darujete rodině. Rodina ho pak samozřejmě použije na ty nejužitečnější účely, na chudé, na sirotky, na opuštěné pejsky. Všechno poputuje do těch nejsprávnějších kapes. Nemějte obavy. Vaše štědrost to. Tak prosím,